Jasně, hraj takhle, víš co? Ten týpek to actually přežil full HP 171, to sám neví, jak udělal. Nemusel jsem se nechat trefit teda. Jak se dneska máme? Ty vole! Vyspal jsem se na kokot, jsem spal u kámoše klasicky a to... Na piču jsem se vyspal dneska. Bounce Festival s RACčkem, no ty vole nebyl moc. Ježi, já trefím to zábradlí, kámo. Musím vypnout tu postranu nadvládu. Protože není nic horšího, než když vyhrajete prostě v botmom nějakou bitvu, kdy máte třeba 4000 jenom kvůli bodům, když další 2000 máte ještě ve hře. Který byste si mohli jinak úplně easily sfarmit. To nemá vložku, to bylo jako hodně nízký roll na to, že nemá vložku. Nechci strefovat dělo? Bo, sám nechce dneska. Hrozný Sandokan, že? Neberu vůbec špatně, ale nestojím o replay s FCMkem. Můžu ho poslat na Discord do replayů. Ale prostě. Pokud to není 10k damage, tak mě vaše replay nezajímají. A nic vezlím prostě, jenom... Víte, že já... Nedělám komentovaný replay divácký. Tak, třetí klík. Do boku. Kámo, RACčko! Jesus, jo a taky velmi brzo můžete čekat video ze série nejlepší prémiáky a můžete hádat na který tank. Musím vypnout tu nadládu. Myslíš, že kdybych poslal Dono, tak uděláš opening pár bedníček na M4-ku? Hele, jakože víš co, nebudu ti lhát, jakože asi jo. Asi jo, viď? Teď si vem, zvaž se, jestli ti to za to opravdu stojí poslat Dono jakoby na bedničky, když ten tank nemusí vůbec padnout. A jakože nepadne. Při streamem jsem tak z memu kupoval 3 bedničky americký invaze, nepadlo vůbec nic. Okej. Tak chat, asi budeme otvírat bedničky, to na IMX jsem jako zaslechl. AppGallery si pro nás připravilo další promo akci s názvem Weekend s AppGallery. Nově, každý víkend, počínaje od pátečního večera do neděle, máte možnost v obchodě AppGallery na stránce od B claimnout speciální slevový kupony na vaše nákupy. Jednoduše můžete ušetřit například 20% z ceny nového Battle Passu jenom díky pár kliknutím. V popisu tohoto videa najdete všechny potřební odkazy. V případě jakýkoliv dotazů směřujte na Discord AppGallery, rychle vám tam odpoví a vysvětlí všechny vaše případné nejasnosti. Užijte si slevy a pokračujeme ve videu. Ty vole, Tomáši? OK. Já moc krát děkuju. Děkuju, ty fucking blázne. Holy shit. A učitelské jenom, ty vole, tohle si vydělávám prostě celý den ve třídě s kreténama. Ne, promiň, hej, to, já jsem to myslel jako učitelský joke, který jakoby... Který jako jsem zvyklý házet na zeru mámu, vůbec jsem to nemyslel nějak špatně, jo? Ať to. Takže, konečně jsme se dočkali. Konečně jsme se dočkali onoho momentu, kdy utratíme 1200 korun za 6 bedniček úplně zbytečně.
Takže, teďka to chce opravdu kurva velký Xeroga spam. First, koupil 25 beden. Chat, bedničky, spam, let go, šup, jedem. Kam to mě bolí tohle, to mé. Můžu si za to radši koupit novej stůl do novýho studia? Chat, jestli padne, tak to bude big pok. Tak to bude big pok. Kámo, ježišmarja, to je tolik... To je tolik peněz. To není... To je hrozný. Tak. Co mi tady svítí? Jo. Takže. Let's go. Ani kokot. Ono padá 500 goldů, nemůže padat víc goldů. Já si koupím doslova třeba 3000 goldů za 1200. No. Ne, to je špatný. To je špatný, kámo. To je velký špatný. To je hodně velký špatný. I don't look at this. Co za kamo? Jo, aha. I don't look at this. No tank for me. 1200 wasted. To je bolest tohleto. To je pain. To není dobrý. Dobrých 1200, ne? Ty krávo. No mě, kámo, normálně, mě normálně zle. Mě normálně, regulérně blivno. AppGallery si pro nás připravilo další promo akci s názvem Weekend AppGallery. Nově, každý víkend, počínaje od pátečního večera do neděle, máte možnost v obchodě AppGallery na stránce od B claimnout speciální slevový kupony na vaše nákupy. Jednoduše můžete ušetřit například 20% z ceny nového Battle Passu jenom díky pár kliknutím. V popisu tohoto videa najdete všechny potřební odkazy. V případě jakýchkoliv dotazů směřujte na Discord AppGallery, rychle vám tam odpoví a vysvětlí všechny vaše případné nejasnosti. Užijte si slevy a pokračujeme ve videu.